Nemehlo. Přestaňte. Slituji se, dědečko. A babičko. Myslela jsem, že vás sytí náš pán. Charita, charita, charita. To by stačilo. Tak dobrá, pojďte dovnitř. Poslyš, babi, my teď máme půst. Nesmíme řešit. Ani za tisícovku zlaťáků. Ne, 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 ne. Jsi moc stará, moc stará. A bráníme udělali z nás vězně ve vlastní vesnici. Fuj. Posel vyslaný satanem pronikl naším kruhem. Zajímalo by mě, odkdy se satanovým poslům klepou kolena strachy. Potřeboval by pořádně vydrbat. Holka je němá. Ďábel mi dnes naservíroval libový masíčko. Budeš chtít třeba namasírovat záda, až se usušíš? Děkuji, ale... Hej, študákům se to vždycky líbí. Kriste, pane. Zdravím. Oblíknul bych se, jestli se chcete proletět. Co je? Máš problém? Nemluvím k vám teď jako kněz, který může trestat a soudit. Ne, jsem jen prostý sluha, toť vše. Malý červíček v blátě. To jsem potřeboval slyšet. Slituji se, dědečko. A babičko. Myslela jsem, že vás sytí náš pán. Charita! Charita!